Milí přátelé, ahoj, tady je Mína Šťastná. Vítám vás v mém kopřivovém království a v dnešním videu vám chci ukázat, jakým luxusním, jarním, detoxikačním, pozbuzujícím, vitamínu plným zeleným elixírem my se tady na jaře napájíme. Tady všude kolem mě pobíhá nejenom všude přítomný žofínek, ale hlavně je tady spousta krásných koberců kopřiv, které jsou krásné takhle na jaře, když ty mladé kopřivové výhonky vybíhají, tak je to pro nás úplně super a nejlepší léčivo, jak se dostat po zimě zase do formy. A vidíte nejenom žofíka, ale vidíte všude kolem tady, kolik tady máme kopřiv. Tady zrovna je takové kopřivové království. Já jsem na jednu stranu ráda, že ta kopřiva mi tady roste, protože jí mám moc ráda. Víš, žofiku, je krásná. Je krásná, když je takhle mladička, tak je krásná. Ale když vám potom vyrostou takovéhle kopřivoviště, tady nakonec vidíte ještě ty suché kopřivy, jak jsou vysoké. Tak už to pak není žádná zábava se takovým kopřivým houštím prodírat, když vidíte, že ty kopřivy jsou vysoké kolikrát jako já a někdy i vyšší. A já mám tyhle ty mladé kopřivy velmi ráda, i když tyhle ty už jsou teda na můj vkus celkem i přerostlé. Úplně nejraději mám takové ty ještě únorové, když ještě pod sněhem si můžete natrhat takové maličkaté výhonky, které jsou úplně perfektní na čaj. A tahle ta kopřiva v téhle formě ještě teda ani není zas tak úplně příliš štiplavá. Tady na tomhle místě máme takovou nejmoc štiplavou odrůdu, což mi vyhovuje a na nějaké ty nápoje je to skvělé. Já bych vám chtěla tady ukázat při té příležitosti mé oblíbené bylinkové knížky. Tady tu knížku Babičiny bylinky, tu mám skoro úplně nejraději ze všech, když pominu knížku Marie Treben, na kterou jsem narazila někdy v mých asi 18 letech, kde jsem se poprvé seznámila s bylinkama. Všechno pro mě bylo nové a překvapivé. Tak tady na tu knížku jsem narazila asi o 10 let později. A to už jsem většinu těch bylin znala, nicméně se mi moc líbila ta forma, jak ta knížka byla vypracovaná. A to sice tak, že na jedné straně jsou nádherné fotografie a na druhé straně vtipný popis té bylinky. Tady vidíte třeba brutnák, o kterém jsem točila video. Krásná kytička. No a naše kopřiva zde, tady už kopřiva v květu a povídání ke kopřivě. A pro zajímavost vám teď ukážu, že po dalších asi 10 letech vyšla nová vylepšená knížka tady těch babinčiných bylinek. Jsou to přece stejný autoři, jsou to také babinčiny bylinky, ale je to zase úplně jiný formát a řekla bych, že tentokrát vylepšení bylo k lepšímu. Tady vám ukážu zase namátkou, jak vypadá třeba tady stránka s kopřivou. Zase fotka, pěkné povídání a i nějaké další povídání k té kopřivě. Tady pak třeba divizna. Je tam více fotek, více povídání. A moc hezká knížka. Řekla bych, že se jim to opravdu povedlo. Jsou tam i takové dvoustránky celobarevné, což mi přijde taková pěkná romantika. No ale zpátky ke kopřivě. Já bych vám z této knížky přečetla, jaké účinky ta kopřiva má, protože ta má tolik obsahových látek a tolik účinků na naše zdraví, že bych si to všechno ani nepamatovala. A o kopřivě se tady dočteme. Kopřiva má vysoký obsah chlorofilu, karotenoidů, minerálních látek a vitaminů, což zničení univerzální a komplexní lék. Měli bychom ji používat co nejvíce a nejenom léčebně, ale hlavně preventivně. Takhle na jaře úplně ideálně. Léčivé síly kopřivy totiž nemají konce. Nejvíce si cením, říká autorka tady v této knize, jejich účinků na krev je jedním z nejlepších léků na anémii. Výborně čistí krev, čímž pomáhá při lupence, akné, nečistotě pleti a dalších nejen kožních chorobách.
3týdenní pitná kůra z kopřivového čaje nebo užívání čerstvých rozmixovaných listů, což si za chvíli ukážeme v tomto videu, dokáží vyléčit dlouhodobě i neodstranitelné vyrážky. Kopřiva podporuje tvorbu červených krvinek a současně krev i ředí, což zlepšuje krevní oběh. Čaj z kopřivy také změkčuje stolici, zlepšuje trávení a posiluje všechny fyziologické funkce organismu, ocení cukrovkáři i revmatici. Podporuje tvorbu mateřského mléka a zlepšuje jeho kvalitu. A zevně je také kopřiva známým a osvědčeným lékem na vlasy. Takže vlastně takový kopřivový odvar nebo i ty rozmixované kopřivy, jak si ukážeme, můžete nejenom vypít, ale můžete si tím i polévat hlavu. Dále se tady píše, že čaj z kopřivy je naprosto neškodný a v běžných dávkách vhodný i pro dlouhodobé užívání. A ještě vám řeknu zajímavost, že latinsky kopřiva se jmenuje urtica, což možná víte, ale nevím, jestli víte, že to znamená pálivý, takže je to vlastně pálivka. No tak si tady něco natrháme, Žovko, co říkáš? Tak pojďte, krasavice, já si vás trošku natrhám. Můžeme trhat jednotlivé ty lístky, anebo takhle horní tu čupřinu. Ona, ta kopřiva, jí to nevadí, ona velice rychle zase rozkošatí a vyroste. Takže já si takhle odštípám ty vršíčky. A ty si použijeme na tu naši limonádu. Takhle, dokud jsou ještě mládičké, to je super. Každý den si můžete dát jedno takovéhle pití a pofrčíte jak rakety. Vyčistí vám to krev a kopřiva obsahuje i železo, takže skvělé na anémii, na nějakou nedokrvenost, tak vás to spruží. Takže, no, takováhle hrstička, to je až a bude nám to stačit pro dva lidi. A protože dalším skvělým elixírem pro naše zdraví takhle na jaře je pampeliška, tak si do toho přidáme pár lístečků i pampelišky. Pampelišky už začínají tady obrážet, tak já si tam vždycky přihodím i pár lístků. Pampeliška je výborná na jarní detox a známe jsou především její schopnosti čistící, kdy čistí a posiluje naše játra. Což je výborné proti únavě takhle na jaře. Úplně skvělá očista. Jo, to budeme zdraví, co? To víte, že jo. Na nás si nějaká nemoc hned tak nepřijde. Tak, no, pampeliška je celkem hořká, tak aby jsme to s ní nepřihnali. Takže na jeden nápoj takhle stačí. A tady už nám raší takhle krásně meduňka, kterou tady máme u domu. Tak pro lepší chuť můžeme přidat i pár lístečků uklidňující meduňky, která má vynikající chuť citronovou voňavou. Tak, ještě ji nechci moc uškubat, protože jsem ráda, že takhle krásně raší, ale máme ji tady dost, takže bude dost na celý rok. A já si to trhám takhle rovnou do toho cedníku a rovnou si to opláchnu. My to máme tady v čistém prostředí. Auta jsou tady velmi daleko a ještě vzadu, ten z té jedné strany od ulice, ale to je daleko těch kopřiv, naproti je louka, les a trošku dopíchá. Takže kopřivy jsou tady v čistém prostředí, takže jenom nějaký prach, hlína nebo takhle. Ale vidíte, že jsou krásně čisté, jenom to pláchnem studenou vodou. Já to jenom takhle jednoduše udělám, že to naházím do nádobky. Do mixérku a mám tady ten svůj oblíbený More Power 66% smoothie mixér, který jsem si náhodně vybrala po internetu a jsem s ním spokojená velice. I když je takhle maličký pro někoho, ale na ten náš nápoj, který si dáme jednou, dvakrát denně, to úplně stačí. Tak, no, ještě tam dáme ty pampelišky. Vy to můžete samozřejmě nakrájet na nějaké menší kousky. Ale já to tam dám takhle komplet, protože tenhle mixérek má opravdu sílu. Tak, přidáme tam studenou vodu. Tak,
A je to. No a v podstatě takhle my už to můžeme rozmixovat a můžeme pít. Můžeme přidat medíček, syrup, cukr, citron, a jak je ctěná libost. Ale jak vidíte, já jsem si tady nachystala i jablíčka. My ještě máme pořád ve sklepě naše jablíčka, která jsme sklidili někdy v září. A už vidíte, že některá už nejsou pěkná, jsou omačkaná. Takže já si tam přikraju i nějaká ta jablíčka a zvýší to tomu tu výživnou hodnotu, vitaminovou hodnotu a zároveň to trošku i zlepší chuť toho nápoje. Tak já si ty jablíčka, já bych je tam nakrájela v celku, ale protože už nejsou hezká příliš, takže tu šluku voloupu a pár těch jablíček sem přikrájím. Jsem si jich tady naloupala zbytečně moc, možná na takový nápoj, ale já si zbytek sním, takže to nevadí, já vám to chci jenom ukázat, jak si to děláme. Prostě použijeme to, co je doma. Takhle spotřebujeme jablíčka, dáváme si je za čerstva. I když jsou takhle vrázčitá, tak jsou prostě bio, 100% naše, z naší zahrádky. A to je radost. I když moc hezky nevypadají, o to lépe pak chutnají. Můžeme to osladit, tady mám nějaký akávový syrup, teď tak použil ten. Nebo tam můžeme dát medíček taky. Můžeme přidat trošku citronku. Tak. Tak. A je to. Máme to. Náš krásný zelený nápoj je na světě. Co tomu říkáte? Pokud byste tam nechtěli ty chlupy, tak možná dřív před těmi jablky nejprve rozmixovat tu kopřivu a přes cedník to předsedit a vypít jenom tu vodu z toho. Ale mě to takhle s těmi jablky chutná. I s těma chlupama. Není to vůbec štiplavé, když to pijete. Takže možná jenom sebrat tady tu pěnu nahoře a můžeme podávat. Tak. To je co? Tak přátelé, právě vám představuji můj elixír mládí. A teď chytíme vítečka a dáme mu taky, abych tady nemládla jenom já. Tak přátelé, tady máme tu naši zelenou dobrotu, náš elixír mládí, kopřivový a na zdraví. Dobrý den, ahoj. Ať jsme zdraví dlouhá léta. Míno, co jsi tam zase nandala do toho? Ah. Jsou jablka a všechno možný, hele. Není tam všechno možný, je to jenom kopřivá, jsou tam jablíčka. A dala jsem tam jenom citronek a takový syrup agávový. Ty tam nemáš rád ty chlupy, veď? Já tam nemám rád nic. Jídeček to má rád prostě jenom já tak. Já mám rád přírodní kopřivou limonádu, když se rozmixuje a pak se procedí. A cokoliv je tam dalšího, tak už ve mně budí nedůvěru. Já mám pocit, že polikám nějaký slizy a všechno možný. A nenechte si kazit video mnou. Já to mám takhle ráda, protože ty jablíčka tomu dodají takovou přesní dávkovou chuť, ale víteček je alergický na cokoliv, co připomíná inteligenci, jako nějaké rosoly a takhle. Ale mě to v téhle podobě moc chutná. A to jsem si dala ještě tu pěnivější část ze zhora. Jo. Ah. Jo, vynikající. Jo. Já jsem to vypila na jeden zátah, mě to fakt moc chutná. Pokud jste takovouhle limonádu ještě nikdy nepili, tak doporučuji, udějte si to také s těma jablíčkama na vítečka, nejdejte. Šťastné žáby doporučují kopřivou limonádu přírodní. A pokud neznáte šťastné žáby, tak hledejte na YouTube. Tak jo, tak to byl dnešní zelený elixír života budič, který jsme slupli jako nic. A příště si třeba z kopřiv můžeme vyrobit nějakou polévku. Co ty na to, budeš jíst kopřivou polévku? No, já znám ještě bezinkovou limonádu, to je taková druhá, která se vyrábí takhle přírodně. Počkej, ale bezinky to máš na podzim, teď je jaro v skřítku. No to jo, ale já říkám, jako, že uznávám dvě takovýhle limonády. Jedna je kopřivová a jedna je bezinková. Jo, a budeš jíst polívku z kopřiv?
No jo, to jo, třeba. A špena. Taky. Tak jo, ten příště si zkopřík něco tak... uvaříme. Ahoj. A ještě vám ukážu, co bude příště. Příště budeme vařit zase z téhle knížky Plané rostliny v kuchyni. A to je také jedna z mých nejoblíbenějších knížek ohledně vaření. Už je to nějaká starší publikace, ale ukážu vám, jak je krásná. A začíná se tady jarem samozřejmě, takže sedmikráska, pokud máte na zahradě, my teda sedmikrásku nemáme, tu si budeme muset od někud sem asi nasadit, protože sedmikrásku tady nemáme. A máme tady polévku ze sedmikrásek, sedmikráskový syrup. Máme tady vždy popis té bylinky, fotku a pak je tam spousta receptů, které můžeme vyzkoušet. Takže tady třeba rozmarín a nějaké recepty k tomu, těstoviny, zeleninová směs s rozmarínem, rozmarínové víno. Tady třeba morušovník na ukázku a nějaké další recepty, morušový syrup, morušový džem z jablky, morušový kompot a kozlíček, pokud znáte zase nějaké recepty, kozlíčkový salát, bramborový salát s kozlíčkem a vínem. Hlávkový salát s kozlíčkem, no prosím. A kopřiva, tady už zmiňovaná kopřiva. A máme tady kopřivové polévky. Takže v příštím videu se můžete těšit, že si vyrobíme kopřivovou polévku. A doufám, že Víteček nebude ofrňovat, protože je tam sýr a to asi také nemá rád. Ale my si to s chutí dáme, že? Tak jo, my se už s Jofínkem loučíme a uvidíme se brzy u dalšího videa. Ahoj!